Může mi někdo říct, co se děje, kámo? Hodinu jsem se nepodíval na hlavní stránku YouTube a už tady Anna Šulcová s Kateřinou Brožovou, ať už je to kdokoliv, vydává hudební klipy. Anna Šulcová, Kateřina Brožová, já a ty, official video, halo, filmař reaguje. Let's go. První komentáře Aničko nádherně zpívá, že moc ti to sluší. Let's go. Je to schoolgirl, je to schoolgirl. Ojojoj, je to schoolgirl. Kdo je Kateřina Brožová? Víme to někdo? Zeptej se Luke Friho. Česká herečka, zpěvačka a moderátorka. Jo. Random herečka z Barrandovu, bizár sama z Barrandovu. Je to žena, díky slunico. Jako, jenom bych chtěl říct, že si právě odhadnul její gender. A to je pěkně nechutný od tebe. Já bych tě docela zrušil asi. Dřív ve videích o Barrandovu oni hodně mluvil. No jasně, jasně, takže jestli je z Barrandovu, tak chápu. Asi jsem ji někdy viděl, ale nevím. Další cool girl song! Woo! Jako písně mluví k nám nostalgie. Ta poskládá tóny a slova, co rozechvěje. Bez dechu. Okay. Budou do kroku znít a podtrhnou tyhle věty. Ať přestanem vracet se zpátky. Já to nechci jenom jakože disovat jenom z toho principu. Hele, dejte tomu chvilku. Zatím to je jakože snesitelný. Generátor náhodných slov, no to možná. Já jsem ani nevnímal text, to je pravda. Ta poskládá tóny a slova, co rozechvěje. Okay. Bez dechu. Jo, okay, dobře. dobře. Lyrics, okay, dobře. Třeba to je deep, třeba to je jenom jako deeper, než my jsme schopní pochopit, chápeš? Budou do kroku znít a podtrhnou tyhle věty. Ať přestanem vracet se zpátky, když víš, že se poperem s tím, co přijde já a ty. Okay. A ty věříš, ať je to pravda, nebo vymyšlený. Kámo, tak tohle je třeba absolutně zvláštní mixing. Jakože já nejsem žádnej audio inženýr, jo, já vůbec tomhle odvětví asi zas tak nevím, co bych tady, jakože nepodám tady žádnou konstruktivní kritiku asi, jo, ale podám jenom kritiku o tom, že to je úplně random zmixovaný, že to tam vůbec jako, že to nezní jako jedna písnička, ale že to zní jako fakt dvě zvukové stopy na sobě. Ty věříš, ať je to pravda, nebo vymyšlený. To fakt místo toho, aby to bylo v harmonii, ta písnička, nebo respektive ten podklad a vokály, tak se to bije navzájem. Na stráži anděli. Jo, a ten beat, no to je docela hodně random, no, jakože je pravda, že to je možná to. Ty bubny tam, nebo cokoliv to je. Jílový rovinky, kde zvítězíš, když nevěříš, že láska. Oni řekli, kámo, co je teď populární za žánr? Já vím, rap, kámo, ten je teď dobrý, ale my nechcem dělat rap, dej tam rap beat aspoň. Aspoň spolu, hele, bude tam rapovej, kámo, dej tam úplně, že ty bubny a oď to dělá. To jede prostě. A přesto dělej, že ty víš, nevím, co tam je za text. To bude dobré. Já bych jenom chtěl říct z nezávislého zdroje, že jsem slyšel příběh o tom, jak Anička Šulcová se kvůli reakčním kanálům bojí vydávat nějakou svoji písničku, přestože by moc chtěla, protože se bojí, jakou kritiku by dostala. Jo? Tohle z toho z nezávislého zdroje cituju. A já věřím tomu, že by byla schopná udělat nějakou písničku, která by byla v pohodě, kdyby měla dobrý tým. Ale říct,
že se bojíš vydat písničku a nějakou naspívat a pak ji vydat kvůli tomu, že se bojíš odezvy reakčních kanálů a potom vydat dvě písničky jako tyhle. Já ti nevím, ale za mě to není úplně nejmoudřejší krok. Ne, asi co umím já, když jsem jenom reakční kanál. True, to je pravda. Já jenom reaguju na věci. Erik reaguje na věci. Ale natočený je to pěkně, to je jako, musím říct, že jo, hezky anamorfik je to. Jako střelka kompasu, zítra nám ukážou směr dávný. Cože? Kompasu. Jako střelka kompasu, jo. Zítra nám ukážou směr dávný. Vzpomínky z paměti obujou na sebe. Jak střelka kompasu nám zítra ukážou směr a co řekla na sever, že odplujou vzpomínky nebo co? Dávný vzpomínky z paměti odplujou na sever. Okej, okay, proč ne na jich? Co budou dělat na severu? Oni dali, že ChatGPT, hej plus, napiš mi dojemnou baladu. Jich se nerýmuje, jo. Rozumím. A navíc, jakože střelka z kompasu ti ukáže směr, to jako jo, ale by chtělo jako třeba střelku z kompasu Jacka Sparrowa, aby ti to ukázalo ten správný směr, chápeš? Střelka ukazuje na sever a proto na sever, ne? A jako ukazuje na sever, no, ale proč tam mají odplouvat vzpomínky? Víš, co si koupíš, když chceš udělat hustou party? Cool grill. Já ti k tomuhle tady přehraju. To je pro tebe. Moje vzpomínky by radši na východ, zlatý východní blok. Bez pěchu, nechaj mě samotnou. Střelka mě ale vůbec nezajímá, golfský prout nic neříká, tam nedopluju ani za. Nechaj mě samotnou stát a zmizí na pořád. A ty věříš, ať je to pravda, nebo vymyšlený. Na strážný anděli, cílový rovinky, kde zvítězí. Jakože já si třeba nemyslím, že by zpívala nějak špatně. Zase já nejsem odborník na zpěv, takže o tom zase tak nevím. Asi poznám falešný tón, ale asi nepoznám mírně falešný tón. Ale takhle mi to přijde, jakože z toho fonetického hlediska, použil jsem správný slovo, se snažím znít chytře, ale z toho prostě znělýho hlediska, tak to nezní vyloženě bad. Ale ten text je strašně, zní jak AI generated prostě. Dážný anděli, cílový rovinky, kde zvítězíš, když nevěříš, srdce nehasno. Ne, to je jiná písnička. Láska předchází pád. Láska předchází pád. Deep. A konečně překročíš práh. Věřím se stát. Kámo, to prostě úplně přehluší úplně všechno. Oni tam, že let's go, kámo, beat. Woo! Yeah. Jedem. Neznámý víc, než pochybám za dlouhých nocí prohoubeným. Vím, že se poperem. Není to náhodou pícha, no tak museli samozřejmě hru se slovy, chápeš? Haha, zaměnili slovičko. Tím, co přijde já a ty, vím, že se poperem s tím, co přijde já. A ty? Aha, lmao. Já ty. No, holky, slečny a slečno a paní, předpokládám, jako moc jste se s tím nepoprali. Hidden talent, keep it hidden. To jsou vždycky úplně nejlepší tyhle komenty, které mají, jsou ty fire emojis. A jsou prostě jako disy, to je úplně úžasný. Aničko, já jako věřím, že máš na to udělat nějakou
fajn písničku, ale tohle není ono. Tohle je prostě, počkej, schválně. Chat GPT, napiš mi baladu o naději. Jistě. Rád vám napíšu baladu o naději. Zářivá hvězda, která nám ukazuje cestu k cíli. Polárka, ta míří na sever, kámo. Už máme úplně stejný meaning. Musíš tomu pustit rap beat, to je true. Naděje jako zářivá hvězda, která nám ukazuje cestu k cíli. V těžkých časech nám dává naději, že zítřejší den bude lepší. Hej, pokud bude Cool Girl 2, tak mi napište klidně. Nemám problém udělat vám, kolik písniček jenom bude potřeba. Jako, ani mi to nezabere tolik času. Dobře. No. Ach jo.